Jmenuji se Nikolaj Lazarev, moje přezdívka je Mazariny, pocházím původně z Kyrgyzstánu a přijeli jsme do Čech, když mi bylo 13. Minus 80, 2 mají minus 80, cifra rejska. První hra na počítači byla Cossax a byla strategie z 18. století. A já jsem zrovna četl knížku Tři mušketýři, takže jsem chtěl vybrat něco dobového a kardinál Mazariny byla... Vybíral jsem mezi Mazariny a Richelieu. Richelieu byl hodný, Mazariny zlej, já jsem zlatel zlý. Wo lockst der? Meines war 46 Brim. Nee, Hooker. Nee. Hrál jsem pár sportových titulů předtím. Hrál jsem COD 1, 2, 4, potom PUBG, CS:GO, Dotu. A teď zkouším Valorant. Jeden long, dva long. Nechám jednoho plit long, nepozor. V březnu jsem si řekl, hele, chci postavit e-sportový tým, který nebude stát na nějakých profi hráčích, chci prostě vytáhnout lidi od mě ze streamu a dokázat, že prostě tady je spoustu talentů, kteří na tom mají, akorát nejsou moc vidět. Takže jsem někde v březnu, na konci března nebo v dubnu jsem poskládal nějaký tým vlastně z lidí z chatu, vzal jsem Páťo a Bobise a plus další dva hráče. A vlastně do dnešní doby po půl roce stále hrajeme spolu a vypadá, že jsme se dostali na špičku naší československé scény a myslím, že přišel čas se vrátit domů, proto je suba. Valorant jsem si vybral, protože mám rád Rainbow Six Siege, myslím, že to je skvělá hra, ale bohužel je taková hrozně složitá pro nováčky a mrtvá v Čechách. A Valorant nabízí takovou přístupnější cestu, to se mi líbilo, tak jsem si řekl, že tohle bude fungovat. A moje role v týmu mi přijde, že jsem loutkař a mentální coach. Jde o to, že jak jsme vlastně složili ten tým z nových hráčů, kteří nemají moc zkušenost se sportem, tak snažil jsem se vlastně předat ty zkušenosti, jak mají vnímat tým, jak mají vnímat synergii těch hráčů, jak se mají věnovat tréninku a tak dále. Takže jsme strávili spoustu času, kdy jsme vlastně spíš jako bavili o tom, jak by to mělo vypadat. Proto se cítím, že vlastně mimo můj in-game leading, kdy vlastně snažím se kolovat nějaké, vymýšlet taktiky, tak zároveň snažím se klukům ukázat, jak by ten tým měl fungovat. Jsme jeden z mála týmů vlastně v Čechách, který se nerozpadl hnedka po nějakým malým úspěchu a vlastně od toho dubna jedeme spolu a táhneme za jeden pro vás. Moje oblíbená zbraň bude určitě snipa. To jsem měl vždycky rád, ať už v Call of Duty, nebo v CSku, nebo kdekoliv, ale většinou snažím se plnit roli nějakého supportujícího hráče, snažím se zajistit, že to kolo vyhrajeme a nejde mi o to, kolik mám killů. Takže snažím se být spíš vzadu, hlídat prostě minimapu, hlídat svůj tým, hlídat to, aby jsme to kolo neprohráli. Tím pádem držím se vzadu a to se nehodí hrát se snipou, takže hraju s Vandalem. Moje oblíbená postava je Brimstone, protože je to frajer, je to starý pes, stejně jako já. Oblíbená mapa bude Bint a mně se líbí, že vlastně ve Valorantu každá mapa má nějakou třešničku a na Bindu ten port vlastně z A do B a z B do A je vlastně jako zajímavý způsob, jak udělat mapu zajímavou. Takže to mi hodně imponuje a tak si mi líbí Ascent, protože mi připomíná map design starých map z Call of Duty. Tři tam jsou, tři, ještě na středu. Já fandím Navi, protože za prvý je to takový, jako mi blízky jsou to Ukrajinci, já jsem jako Rusi z Kyrgyzstánu, skoro to samý.
A v podstatě fandím od doby, co oni vlastně to založili a poprvé vlastně porazili tuším Fnatic tehdy na tom velkým turnaji a rozjela se tady jejich velká éra. Takže fandím jim od 1.6. Následně přišli dotaři, to jsem úplně fandil neskutečně na Internationalu, takže tu orgu mám hrozně moc rád, sleduji jejich vlogy, blogy a tak dále. A co se hráče týče, tak fandím Fallenovi, protože je to prostě legendární hráč, ať už přesně jako aimer, in-game leader, jako tmel pro svůj tým, jak vlastně pomáhá do svojí komunitě v Brazílii, jak podporuje celou tu scénu, je prostě frajer. Víceméně veškerý rádi o tom, jak by měli se chovat in-game lídři v týmu, tak vlastně jsem natočil na svém YouTube kanálu videa o tom, takže tam to všechno je. Ale ve svým podstatě jednou z práci in-game lídra je prostě postarat se o taktiky, aby všechno vypovídalo, jak má, ale tou druhou důležitou práci vy vlastně musíte udržet emoce svých spoluhráčů na úzdě, pokud to nezvládají, a snažit se je udržet prostě v tom běhu. Takže urovnávat hádky, mít ten tým pod kontrolou, abyste vydrželi spolu a řešit ty chyby hned a v klidu. Vzkázal bych, že jsem zpátky ve sobě, je to čest pro mě a jsem rád, že jsem zpátky, vlastně potkávám se tady s lidmi, který jsem viděl před 12, 13, 15 lety, kdy jsme začínali se sportem. Je doufám, že vidět, že my hrajeme srdíčkem. My hrajeme srdíčkem a doufám, že nám držíte palce, i když se nám bude dařit a hlavně, když se nám bude dařit. Díky.